Today we'll be talking about one of the most important texts that I think that we have as Christians on a day-to-day basis. Toho dnešního dne budeme mluvit z textu, který podle mě osobně je takovým textem, který nejvíce mluví do každodenního života nás křesťanů. And that is dealing with the question of how do I respond to trials, suffering, disappointment in my life. A tato otázka, nebo ten text, který je před námi, tak právě hovoří k té otázce, jak se vypořádat s utrpeními, jak se vypořádat se zkouškami, které jsou v našich životech. Many times as Christians we hear people say, well, I guess God has some reason for it. Maybe he's involved, maybe he's not. Mnohokrát i v těch našich životech já slýchám křesťany, jak si říkají, že si ani možná nejsou jistý tím, jestli Bůh vůbec zasahuje do jejich životu. So as we come to these issues in our life, I want there to be one passage that you think of and you return to over and again in your life, and that is James 1. A tak jak procházíme zkouškami, tak jak každý z nás prochází těžkostmi, tak chci, abyste měli ve své hlavě, ve svém srdci jednu pasáž, ke které se vždy můžete vracet, která vám bude povzbuzením, a to je právě v Jakubovi v první kapitole. So if you would stand with us as we read God's word. Jestli tady můžete, tak prosím povstaňte spolu s námi. Verses 2-12. Protože budeme číst z Božího slova, budeme číst z první kapitoly, verše 2-12. List Jakubův, druhá kapitola, první kapitola od druhého verše. Pokládejte za velikou radost, moji bratři, když upadnete do rozličných pokušení. Víte, že zkoušení vaší víry působí vytrvalost a vytrvalost má dokonalý výsledek, abyste byli dokonalí a úplní a aby vám v ničem nic nescházelo. Nerostává-li se někomu z vás moudrosti, ať ji žádá od Boha, který dává všem štědře a nevyčítá a bude mu dána. Ať však žádá ve víře a nic nepochybuje. Neboť kdo pochybuje, podobá se mořské vlně hnané a zmítané větrem. Ať si takový člověk nemyslí, že něco od Pána dostane. Je to muž nerozhodný, nestálý ve všem, co činí. Bratr v nízkém postavení, ať se chlubí ve svém povýšení. A bohatý ve svém ponížení, protože pomine jako květ trávy. Vyjde slunce se svým žárem a vysuší trávu. Její květ odpadne a krása jeho vzhledu zanikne. Tak i boháč uvadne v tom, co činí. Blahoslavený muž, který snáší zkoušku, neboť když se osvědčí, dostane věnec života, jež Pán zaslíbil těm, kdo ho milují. Father, we ask your blessing upon our time today. Bože, my tě prosíme, aby jsi požehnal ten čas, který máme dnes společně u tvého slova. Bless your word. Požehnej své slovo. Encourage the saints. Prosím, aby jsi povzbudil svaté. Draw sinners to yourself. Aby jsi hříšníky přitahoval k sobě. I pray for your help for me as I preach, and I pray for Radek as he translates. Modlím se za to, aby jsi mi pomáhal tak, jak budu kázat, a za to, aby jsi pomáhal i Radkovi, jak bude překládat. We pray in Christ's name and by your spirit. A za to se modlíme ve tvé jménu, skrze tvého ducha. Amen. Amen. Okay, můžete se posadit. So in these verses this morning, we're going to see four essential elements to how you are to respond to trials in your life. A tak toho dnešního rána v tom textu, který je před vámi, uvidíme čtyři prvky toho, jakým způsobem každý jeden z vás může reagovat na těžkosti a zkoušky ve vašich životech. And before we begin, if I could make this one comment about the use of words in James 1. A předtím, než se pustíme do toho našeho textu, tak chci jenom zmínit, jakým způsobem jsou určitá slova použity právě v Jakubovi. In the Greek language, there's one word that can be used for trial or temptation. V řečtině je jedno slovo, které se může přeložit dvěmi různými způsoby, a buď je přeloženo pokušení, anebo je přeloženo jako zkouška. So it's important to note that verses 2 through 12 deal with trials, and verses 13 through 18 deal with temptation. A tak je důležité, abyste věděli, že ve verších 2 až 12 apoštol nebo Jakub se zaměřuje na zkoušky, zatímco od 13. verše on mluví právě v tom smyslu pokušení. Now, if for those of you that were here the last time we talked about James, you know that James, the brother of our Lord, is the author of this book. Jestli jste tady byli posledně, co jsme kázali z listu Jakubova, tak víte, že autorem je bratr Pána Ježíše, našeho Pána. And who is he writing to? You can see it in verse 1. He's writing to believers that are dispersed.
Ve verši 1 jsme tady viděli, že píše věřícím, kteří jsou v rozptýlení, kteří jsou v diaspoře. These people have lost their homes, they've lost their family, their friends. They are a suffering people. A tito lidé přišli o jejich domovy, přišli o jejich rodiny. A jsou to lidé, kteří prochází utrpením. And so it makes sense, doesn't it, that the first thing that James talks about is how you should respond to trials. A tak to dává smysl, že první věc, kterou Jakub bude zmiňovat v tom svém dopisu, je jak reagovat na zkoušky. So James gives us one of the best succinct answers to this issue that we all ask, how should we as Christians respond to trials. Jakub nám dává jednu z nejlepších odpovědí, která je velice shrnutá. Máme samotné jádro toho nejdůležitějšího, jak jako křesťané máme reagovat na zkoušky. Now look at verse 2 and 3 again. Podívejte se znovu spolu se mnou na verš 2 a 3. Aha. Kde čteme, pokládejte za velikou radost, moji bratři, když upadnete do rozličných zkoušek. Víte, že zkoušení vaší víry působí vytrvalost. Here we see the first essential element of how you are to respond to trials. A tak zde vidíme ten první prvek toho, jakým způsobem reagovat na zkoušky. You are to consider it all joy. Když přichází utrpení a zkoušky, máme je považovat a máme přijímat s radostí. Now that word consider is the first thing that we need to discuss. A to slovo, které tam je, pokládejte, je za velikou radost, nebo pokládejte za velikou radost, je to první, na co se musíme zaměřit. It could also be translated to evaluate something, to regard something. Protože to slovo pokládejte by se dalo jednoduše přeložit také jako zvažte, zhodnoťte. It's a mental word that demands you think about it. It demands that your intellect be engaged. Je to slovo, které vyžaduje zapojení vašeho intelektu, abyste přemýšleli o tom, co se děje kolem vás. And it's also interesting to note that this is a command. This is an imperative. Je také velice zajímavé si všimnout, že toto slovo je příkazem, je to imperativ. Okay, this is something that's important as we read through the Bible, we try to locate imperatives that we are to obey. Tak jak pročítáme písmo, jak pročítáme Bibli, tak jedna z věcí, na které se chceme zaměřovat, jsou i příkazy, co nám Bůh přikazuje do našich životů. And I think we can all understand, can't we, why it would be a command to consider or to think of our trials as joy, because that's not natural to us. A myslím si, že nám dává smysl, proč by nám Boží slovo přikazovalo, abychom pokládali za velikou radost ty zkoušky a utrpení, kterými procházíme. Proč? Protože to pro nás není přirozené se z nich a v nich radovat. How do we usually respond to difficulties? Jakým způsobem mnohokrát reagujeme na těžkosti? We usually start looking inwardly. Oh, poor me. Většinou se zaměříme na nás samotné, díváme se na nás a říkáme si, o já malý ubožáček. We feel bad about ourselves. Cítíme se špatně sami ohledně té naší situace. Why does this have to happen to me? Proč zrovna já? Proč se to děje zrovna mně? No, but the first step in responding to a trial should be the use of your mind. Ale ten první krok, když přichází zkoušky a těžkosti, tak je krokem, kdy používáme naši mysl. And I would suggest to you that what James is trying to get us to do is to use our minds to consider what God could be doing through our trials. Myslím si, že to, k čemu Jakub směřuje, je, že Jakub chce, abychom přemýšleli o tom, co Bůh může udělat i skrze naše zkoušky, i skrze naše utrpení. Our first thought should not be caved in on ourselves, what's going on with me, but our first thought should be, what is God doing through this trial in my life. Naše první myšlenka by neměla být soustředěná na nás, co se děje mně, proč se to děje zrovna mně, ale naše první myšlenka v těžkostech by měla směřovat k Bohu. Co Bůh skrze tyhle ty těžkosti dokáže a udělá? So let's talk theologically for a moment. A tak pojďme být na chvilku teology. What is the most important reason why God allows anything to happen? Co je tím největším a nejdůležitějším důvodem k tomu, že Bůh cokoliv na této zemi dopouští? Now, think about how we phrase the question. The most important reason. A přemýšlejte o tom, jak jsem položil tu otázku. To nejdůležitější, ten nejdůležitější důvod. Well, I would say that God works all things to the counsel of His will for His own glory. Já bych řekl, že Bůh cokoliv, co na světě dělá, dělá pro svou vlastní slávu. That is why we were created for the glory of God. To je proč jsme stvořeni, každý jeden z nás, k oslavě Boží. That is what all of history is going to, and so I think it is appropriate to first ask,
Despite the difficulty, what could God be doing in this for his glory, and how can I glorify God in my trial? A to je samozřejmě také, k čemu směřuje celá historie lidstva, k tomu, aby Bůh byl nejvíce oslaven. A tak, když přichází těžkosti, zkoušky, utrpení do našich životů, tak bychom měli přemýšlet způsobem, jakým způsobem se Bůh v těchto těžkostech oslaví. And even to think beyond ourselves to what could I do to glorify God in this trial, to help someone else, to build someone else up. A samozřejmě také, že v těch zkouškách nechceme přemýšlet jenom sami o sobě, ale chceme myslet na to, jak uprostřed těchto těžkostí mohu budovat někoho jiného, jak mohu pomoci někomu jinému. Think of biblical examples. Think of 2 Corinthians 1. Přemýšlejte o nějakých biblických příkladech. Co například 2. Korinským 1? Why does Paul suffer so that he can give others the comfort that he has received? Kde čteme, že ten důvod, proč apoštol Pavel trpí, je proto, aby mohl povzbudit, utěšit ostatní v jejich utrpení. Other times we suffer as a form of God's loving discipline. We see that in Hebrews 12. V Židům ve 12. kapitole vidíme, že můžeme procházet utrpením, protože to utrpení je důsledkem Boží lásky plné výchovy v našich životech. Why did Joseph suffer in the book of Genesis? Why did God allow him to go through all that suffering and imprisonment? Proč trpěl Josef v knize Genesis? Proč musel projít všemi těmi utrpeními a skončit ve vězení? It's so that God could fulfill his promise to Israel and be glorified for fulfilling that promise. Bylo to kvůli tomu, aby Bůh mohl i skrze Josefa naplnit své zaslíbení, které dal Izraeli, a on ho samozřejmě naplnil. Why would God let one of the greatest preachers, the apostle Paul, be thrown into prison? Proč by Bůh nechal jednoho z nejlepších kazatelů, kteří kdy chodili po téhle planetě, apoštola Pavla, nechat uvrhnout do vězení? Philippians 1 tells us. Filipským 1. kapitole nám to říká. It gave opportunity to share the gospel. Protože i v tom utrpení ve vězení Pavel měl příležitost hlásat evangelium. And he says it would give boldness to the brothers. A také říkal, že jeho pouta, jeho řetězy posílí bratry, kteří jsou venku. And there are many, many examples all throughout scripture of how God uses trials for his glory and for our good and the good of our neighbor. Tak byste viděli skrze celé písmo, že Bůh používá zkoušky, pokušení, zkoušky a těžkosti v našich životech k tomu, aby on byl oslaven, k tomu, aby nám přinesl dobro v našich životech a také aby přinesl dobro našim blízkým. Now what James talks about here is it looks like he is drawing our attention to the maturing result of trials in our lives. A zdá se, že apoštol Jakub směřuje tu naši pozornost k tomu, abychom dorůstali uprostřed zkoušek. Look at verse 3 again. Podívejte se znovu do verše 3. He says, knowing that the testing of your faith produces endurance. Víte, že zkoušení vaší víry působí vytrvalost. We know that, right? To je něco, co víme, že? That's why he's saying, you know, knowing this. To je proč on říká, vy to víte. Víte, že zkoušení vaší víry působí vytrvalost. I think for many of us believers, we realize, looking back on our lives, that the time that we have grown most in our faith is when we go through difficulties. It causes us to depend on the Lord. A myslím si, že i vy jako znovuzrození lidé víte, když se díváte zpět do svého života, že ten moment, kdy jste nejvíce rostli duchovně, když jste byli nejblíže a svému Bohu, tak byl právě uprostřed těžkostí a zkoušek. When we are at our lowest and we have nothing except for God to cling to. Když jsme opravdu na dně, když jsme na nejnižším možném bodě, kdy nemáme nic jiného, čeho bychom se chytli, než Boha, který je v nebesích. And God begins to use these trials to show us where we fall short of the image of his son. A Bůh používá tyto zkoušky také k tomu, aby nám ukázal, kde ještě potřebujeme dorůstat do podoby Pána Ježíše Krista. Where I need to grow in the fruit of the Spirit. Kde potřebuji růst v tom, abych nesl více ovoce Ducha Svatého. That I need to work on my love and joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, self-control. God shows us these things in trials. Kde potřebuji růst v každém tom jednom ovoci Ducha Svatého, ať už je to radost, trpělivost a všechny ty ostatní, které jsou tam zmíněny. Now James mentions endurance here. Ale Jakub zde zmiňuje vytrvalost. But there are many other
fruit that can come out of trials, isn't there? Ale samozřejmě ze zkoušek může vzejít spousta dalšího ovoce, nejenom vytrvalost, že? I want you to listen to Romans 5 verses 3 and 4. Podívejte se spolu se mnou do Římanům do 5. kapitoly. There's similar language used here. Protože v 5. kapitole Římanům vidíme použit stejný jazyk. Now, listen to what Paul says, it's very interesting. Všimněte si toho, co říká Pavel. He begins by saying we exult in our tribulations. On říká, nejen to, chlubíme se také soužením. How strange is that? Jak zvláštní. It's almost like saying consider it all joy when you fall into trials. Je to jako kdybyste říkali to, co říká Jakub, a pokládejte to za velikou radost, když upadnete do zkoušek. What does he say next? Co říká dalšího v Římanům? Knowing. Opět tam říká apoštol Pavel, neboť víme, that tribulation brings about endurance. That's our same word, endurance. Že soužení působí vytrvalost. A my opět vidíme to stejné slovo, jak v Jakubovi, tak v listu Římanům. And what comes out of endurance? A co potom vychází z vytrvalosti? An endurance proven character, and proven character hope. Čteme ve verši 4, vytrvalost, osvědčenost a osvědčenost naději. Now this involves one of the most fundamental aspects of looking at trials, and that is the presupposition that God is sovereignly in control of it. A tak jedna z těch velice základních věcí, když se díváme na zkoušky a na těžkosti v našich životech, je předpoklad toho, že Bůh má naprostou svrchovanou nadvládu nad každou jednou z nich. This is where theology becomes very practical. Tohle je ten moment, kdy teologie se stává velice praktickou v našich životech. Yeah, we can talk about the sovereignty of God all day long and love the theology of it, but it's another thing to actually live it. My můžeme celý den mluvit o svrchovanosti Boží a můžeme se v ní nípat a můžeme o ní rozjímat a můžeme o ní debatovat, ale druhá věc je žít na základě Boží svrchovanosti i uprostřed těžkostí. That the doctrine of the sovereignty of God is not something that God wants us just to have pride in and stretching our intellect. He wants us actually to use that doctrine to rest in it when we go through difficulties. A samozřejmě to učení o Boží svrchovanosti není něčím, co nám Pán Bůh dává jenom k tomu, aby naše hlavy byly teologicky nafouklé a aby jsme o tom přemýšleli a rozjímali nad tím, ale aby toto učení, aby tato skutečnost, tato pravda velice hluboce ovlivnila naše životy právě například při průchodu zkouškami. Think of your life. Přemýšlejte o svém životě. Nothing, absolutely nothing happens in your life without God's sovereign, intimate control in that situation. Není nic, co by se ve vašem životě dělo bez Boží svrchované, velice konkrétní nadvlády i toho vašeho života, i té vaší situace. Even Satan and the angels, the demons, they can do nothing to you apart from God's will. Dokonce když přijde na Satana a na démony, tak nemohou udělat vůbec nic ve vašich životech, co by bylo mimo Boží vůli a mimo Boží svrchovanou moc. It doesn't matter how big the issue is or how small the issue is that nobody even knows about except for you. Je úplně jedno, jestli procházíte něčím enormním, něčím obrovským anebo něčím velice malým, o čem víte pouze vy. If God knows every hair on your head, then surely he knows every struggle and pain and difficulty you go through. Pokud Pán Bůh zná počet vlasů na vaší hlavě, potom zajisté zná ty největší i ty nejmenší utrpení, těžkosti a zkoušky, kterými procházíte. Every shed tear that you have. Každou slzu, kterou uroníte. Psalm 56:8. Žalm 57:8. You have taken account of my wanderings and put my tears in your bottle. Are they not in your book? Psalm 56:8. 56:8? Mm-hmm. Pardon, 56:8. You have taken account of my wanderings and put my tears in your bottle. A v českém překladu je to teda verš 9. Mé bloudění máš zapsáno, ulož do měchu mé slzy, což nejsou ve tvých záznamech. So make no mistake about it, God is very intimately involved in the details of your life. A tak potřebujete vědět, že Pán Bůh má velice osobní vztah i k těm těžkostem, které jsou ve vašich životech. And that's true whether you feel like he is or if you don't feel like he is. A to je samozřejmě pravdou, ať už se tak cítíte nebo se tak necítíte.
We remember the famous words of Romans 28:28. Pamatujete si na ta slavná slova, která jsou zapsána v Římanům 8:28? You could probably quote it with me. Vy byste pravděpodobně mohli citovat spolu se mnou. That we know that God works all things together for the good of those that love him and are called according to his purpose. Víme, že těm, kteří milují Boha, všechny věci spolu působí k dobrému těm, kdo jsou povoláni podle jeho předsevzetí. In verse 29 goes on to say that those who he foreknew, he predestined to become conformed to the image of his son. That is your good. That's my good. A potom ve verši 29 čteme, neboť ty, které předem poznal, také předem určil, aby byli připodobněni obrazu jeho syna, tak aby on byl prvorozený mezi mnoha bratřími. A tak vidíme, že to naše dorůstání do podoby Pána Ježíše Krista je to dobré, co pro nás Pán Bůh má. So the question is, when you look at your life, what is God doing in your life to conform you into the image of his son? Tak ta otázka je, když se podíváte na váš život, tak se potřebujete ptát otázku, co Bůh dělá v mém životě proto, aby mě proměňoval do podoby Pána Ježíše Krista. Because even the difficult things in our lives God uses for that goal to make us conform to the image of his son, which results in our joy. Protože samozřejmě ty těžké věci, kterými v našich životech procházíme, Bůh používá k tomu, aby nás tvaroval, aby nás proměňoval, abychom byli víc jako Ježíš. So when you consider that, as James is commanding us to do, when we consider that, we can have all joy in the midst of trials. A tak když toto zvážíme, když toto zhodnotíme, když o tomto přemýšlíme, tak právě uprostřed našich těžkostí můžeme mít nesmírnou radost. It's not some kind of a silly joy where we're giddy and laughing. That's not the type of joy James is talking about. Není to nějaká hloupá radost, kdy uprostřed bolesti se nesmyslně smějete. To není ta radost, o které Jakub mluví. It's a joy in the Lord. Ale je to radost, kterou máme v Pánu. It's a peace, it's a satisfaction that God is working in your life. Je to pokoj naší duše, je to ujištění o tom, že Bůh má všechno pod kontrolou a že všechno, co se děje pod jeho nadvládou. You know God is in control. Vy víte, že Bůh má všechno ve své ruce. You know that there is a purpose. Víte, že všechno, co se děje, má smysl. And you know it is for God's glory and your good. A víte, že cokoliv se děje, je k Boží slávě a pro vaše dobro. That, when you consider those things, that is how you can have joy amidst the most difficult times in your life. A když přemýšlíte o těchto věcech, když o nich rozjímáte, tak to je ten moment, kdy i uprostřed těžkostí můžete být radostnými. Notice verse 2 again. A všimněte si ještě jednou toho verše 2. The text says, when you fall into various trials. Kde je napsáno, když upadnete do rozličných pokušení, ale v tomhletom kontextu jsou to ty zkoušky. Notice that James does not say, if you fall into trial, but brothers and sisters, friends, it is a matter of time. It is when you fall into various trials. A všimněte si, že Jakub neříká, jestliže upadnete, nebo jestli někdy upadnete, ale že Jakub říká, když upadnete, že je to jistota, je to pouze otázka času, kdy nějaká zkouška přijde i do vašeho života. This gets to the unexpected nature of trials in our lives. A tady se dostáváme k té neočekávané podstatě zkoušek v našich životech. It's getting cold outside. When it begins to snow, we'll go outside. None of us plans to slip and fall on the ice. It's unexpected. Venku začíná přituhovat, za nedlouho pravděpodobně začne sněžit a nebude to dlouho, než někdo z nás vyjde ven, uklouzne na chodníku a možná si zlomí nohu. And so it is with trials, isn't it? A tak je tam ta těžkost, je tam to utrpení. You think things are going great in the day and all of a sudden something happens. Ráno se zbudíte, všechno je růžové, všechno je perfektní a vyjdete z baráku a najednou je to velice neočekávaná změna situace. And how do you respond? Jak na to budeš v ten moment reagovat? That's when theology becomes real. That's when you put theology into practice. To je, kde teologie se stává skutečností. To je to, kde to, co víme o Bohu, to, co známe o Bohu, převádíme do našeho každodenního života. What kind of trials is James talking about here? Maybe it's just some trials and not all trials. O jakých zkouškách zde Jakub mluví? Mluví jenom o některých specifických, konkrétních, nebo mluví o všech zkouškách? O co zde jde? Verse 2 tells us various kinds. Ve verši 2 čteme, že
se jedná o rozličné zkoušky. The Greek word poikilos, it covers all kinds of trials. To slovo v řečtině, které tam použito, je slovo, které zahrnuje všechny možné zkoušky. It leaves no room for us to say, well, my trial is an exception. No, James doesn't give us any room to say that. Je to slovo, které nám nedovoluje, abychom si mysleli, že k těm rozličným zkouškám je nějaká výjimka. Je to slovo, které všechno zahrnuje. Nic není výjimkou, nic není dáno stranou. Everyone, every time, in every trial is to evaluate it all joy. Každý člověk, každou zkoušku na každém místě má brát s radostí, má ji pokládat za velikou radost. And notice he does not say count it joy. What does he say? A všimněte si toho, co on zde říká v tom druhém verši. Not count it joy. Ne pokládejte za radost. But what? Ale co? Count it all joy. Pokládejte to za velikou radost nebo za veškerou radost. Now, so the second essential element to how you are to respond to suffering. Ten druhý základní bod toho, jakým způsobem máme reagovat na utrpení a zkoušky, work towards maturity. Je potom nalezen v tom, že pracujeme pro vyspělost. Pracujeme k vyspělosti. Notice verse 4. Všimněte si verše 4. Vytrvalost, ať má dokonalý výsledek, abyste byli dokonalí a úplní a aby vám v ničem nic nescházelo. Okay, what was our first command or imperative? Co byl tedy ten první příkaz? Co byl první imperativ? Consider it all joy. That's the use of your mind. Ten první byl pokládejte za velikou radost, to znamená zapojujeme naši mysl. Here we have the second imperative. A zde přichází ten druhý příkaz. The text says make endurance have its perfect result. A v tom původním jazyce je tam, aby ta dokonalost je nám přikázáno, aby ta vytrvalost měla dokonalý výsledek. Sometimes our translations English maybe check too. It might say let it have its perfect work, but actually it's an imperative. Make it have its perfect work. Někdy v těch našich překladech, ať už je to anglický nebo český překlad, to není tak jasné, ale to slovo v tom původním jazyce je v imperativu, je přikazujícím způsobem, aby vy jste nechali vytrvalost, aby vy jste učinili vytrvalost tomu, že bude mít ten dokonalý výsledek. So what does that mean, though? Co to ale znamená? It means that you are to make sure, you are to work so that the trial does have an effect in your life. Znamená to, že vy máte usilovat po tom, aby ta zkouška, kterou procházíte, měla tento výsledek ve vašem životě. Oftentimes in English you will hear people say, well, when you're going through difficulty, you just let go. And you just let God. V angličtině lidé mnohokrát říkají, víš, když přijdeš do nějaké zkoušky, tak jednoduše potřebuješ pustit opratě a nechat Boha, aby ty opratě chytil. To znamená, ty nedělej nic a nech Boha, aby kontroloval tu tvoji situaci. That's not biblical. Ale to je nebiblické myšlení. That's not what James would tell you to do. To není, co by vám Jakub řekl, abyste dělali uprostřed zkoušek. You are to use your mind and you are to work to ensure that difficulties have a sanctifying influence in your life. Ne, vy máte použít svou mysl a máte usilovat o to z vaší síly, aby ta zkouška, kterou procházíte, měla ten posvěcující efekt na váš život. You're not passive in a trial. Ve zkouškách nemáte být pasivními. That means you don't say, well, at the end of this thing, I'll just look back on it and see what God did. No, you're thinking in the midst of a trial what God is doing. Nemáte si říct, jo, jednou až tou zkouškou projdu, tak se podívám zpět a zjistím, co Bůh skrze tu zkoušku vykonal, ale my máme s tou zkouškou procházet vědomitě, máme usilovat o to, abychom v ní dorůstali do podoby Pána Ježíše Krista. Now in verse 4, James talks about it leading us to perfection. It's not like sinless perfection, it's the sense of completion, that you are becoming more like Christ. Tak když Jakub mluví o tom, že dorůstáme dokonalosti, tak se samozřejmě nejedná o tu bezhříšnou dokonalost, ale jedná se o to, abychom dorůstali v toho úplného muže do podoby Kristovi. Well, how does that work? Jakým způsobem to ale funguje v našich životech? Some trials humble us, don't they? Některé zkoušky nás pokořují, vedou nás k pokoře.
Some trials make us have patience. Některé zkoušky a nás burí v tom, abychom byli trpělivými. Some trials make us trust God. Některé zkoušky nám pomáhají v tom, abychom se spoléhali na Boha. Some trials give you the opportunity to share the gospel in places that you never would have shared the gospel. Další zkoušky vám umožní sdílet evangelium na místech, kde byste předtím nikdy evangelium nezdíleli. And in all of our suffering, we are like in a fishbowl where the unbelieving world is watching us to see how Christians suffer. A samozřejmě uprostřed všech našich zkoušek a trápení, jako křesťané jsme jako ryba v nějakém průhledném akváriu, kdy celý ten nevěřící svět se na nás kouká a pozoruje, jakým způsobem křesťané budou reagovat na těžkosti v jejich životech. But don't misunderstand what James is saying here. He's talking about trials sanctifying you, God using them to build you up. A potřebujete rozumět tomu, že Jakub mluví o tom, že skrze zkoušky vás Pán Bůh posvěcuje, skrze zkoušky vás Pán Bůh buduje. So how do we pray in times like that? Jak se potom tedy budeme modlit uprostřed těžkostí? If God is using it for your good, should we really pray, God, just take it away, just take it away? Pokud Bůh používá těžkosti v našich životech i pro naše dobro, měli bychom se modlit za to, aby Bůh tu zkoušku odstranil z našeho života? Just change the situation. Bože, změň tu situaci, orej mi to ode mě. Or, nebo should we pray, God, change me, so that I can be godly no matter what situation I'm in? Nebo bychom se měli modlit, Bože, proměň mě, abych já byl zbožným, ať už se nacházím v jakékoliv situaci? I think that's the way James would have us to pray. Myslím si, že Jakub by chtěl, abychom se modlili právě tímto způsobem. So we train ourselves to consider it all joy and we work for our edification. A tak se učíme, jsme disciplinovaní, rosteme v tom, abychom pokládali za velikou radost ty rozličné zkoušky, do kterých upadáme, a usilujeme o to, aby ta vytrvalost dorostla své dokonalosti. Okay, the third essential element to how we respond to trials. A potom zde před námi máme ještě ten třetí prvek toho, jak reagovat na zkoušky. Pray for wisdom. Máme se modlit za moudrost. This gets to the natural question, what if I've considered it, I've thought about it, I don't know what God could be doing in this trial. No tak samozřejmě v tenhle ten moment my se dostáváme k aspektu toho, dobře jsem uprostřed zkoušky, a snažím se to pokládat za velikou radost, ale vůbec nerozumím tomu, kam to směřuje, vůbec nechápu a nevidím, jak to skončí. Have you been there? Už jste někdy byli v takové situaci? Well, verse 5 tells us how to respond. Verš 5 nám říká, jak reagovat v takovém případě. Nedostává-li se někomu z vás moudrosti, ať ji žádá od Boha, který dává všem štědře a nevyčítá a bude mu dána. So this is our third command, our third imperative. Takže zde máme náš třetí imperativ. Zde máme třetí příkaz. Let him ask or God, of God, or you are to ask of God. Je nám přikázáno, abychom žádali, abychom přicházeli k Bohu a prosili ho. Sometimes we think, well, I ask God all the time. I feel like I'm just bothering him. He doesn't want to hear my prayers anymore. A někdy si možná říkáme, tyjo, já se cítím, že k Bohu chodím neustále, že neustále se za něco modlím a pravděpodobně Bůh už je znechucen mými modlitbami a už nechce slyšet nějaké mé další modlitby. Look at verse 5 again. Let him ask God who gives to all generously and without reproach. That means he's not going to chide you for asking again. Ale buďte pozbuzeni tím, co je napsáno ve verši 5. Ať žádá moudrost, ať se modlí o moudrost od Boha, který dává všem jak? Který dává všem štědře a nikomu nevyčítá, že ho něco prosil. But there's a condition. Ale je tady jedna podmínka, která je s ním spojena. What's the condition? Jaká je ta podmínka? Look at verses 6 through 8. Podívejte se na verše 6 až 8. Ať však žádá ve víře a nic nepochybuje. Neboť kdo pochybuje, podobá se mořské vlně hnané a zmítané větrem. Ať si takový člověk nemyslí, že něco od Pána dostane. Je to muž nerozhodný, nestálý ve všem, co činí. The reason why this is so serious is because you are doubting God. A ten důvod, proč toto je tak velice závažné, je, protože pochybujete ohledně Boha. Whenever you doubt
the situation that you don't know what is going on. You have all these questions. You're essentially doubting whether God is going to work or not, whether he can answer your prayer or not. It's doubt against him. Kdykoliv jste plní pochybností uprostřed těžkosti a zkoušek, kdykoliv si říkáte, já nevím, jak tohle skončí, nevím, co z toho bude, nevím, jaký to bude mít výsledek, tak to, co ve skutečnosti děláte, to, co je jádrem tohoto pochybování, je, že nedůvěřujete Bohu. A říkáte, že Bůh nemá všechno pod svojí kontrolou. So again, we have to emphasize the fact that we cannot have a low view of God and his sovereignty. We must have a high view of God and his control of all things and trusting him. A tak opět to musíme zdůraznit, že v tento moment my nemůžeme mít nízký pohled na Boha, nemůžeme mít nízký pohled na Boží svrchovanost, ale potřebujeme rozumět tomu, že opravdu všechno, co se v tomto vesmíru děje, je pod jeho nadvládou. And if you do have this high view of God, you can pray with full assurance of faith. A když máte tento vyvýšený pohled na Boha, potom se můžete modlit a mít jistotu toho, že on slyší vaše modlitby. There's an unquestioning dependence on God and trust. Je zde důvěra a spolehnutí se na Boha, které nemá obdoby. But if you don't, James gives us a picture of what God thinks of us. Ale pokud k Bohu tímto způsobem nepřistupujeme, potom nám Jakub dává příklad toho, jak nás Bůh vidí. Verse 6 says that it's not as were calm waves being tossed by the wind, but it's actually waves crashing in on another. It's a picture of chaos. Ve verši 6, když on říká, kdo pochybuje, podobá se mořské vlně, tak to, co má na mysli, není moře, které je poklidné a jsou na něm malé vlnky, ale to, co je zde vyjádřeno, je moře, které je rozbouřené, které je plné chaosu, kde ty vlny se tříští jedna o druhou. Verse 8 says that you are double-minded. Verš 8 nám říká, že je to muž, který je nerozhodný, muž, který má myšlení dvěma různými směry. It's like a spiritual schizophrenia. I believe, I don't believe. Je to taková duchovní schizofrenie. Věřím, nevěřím a zase věřím a už zase nevěřím. It's like there's a spiritual civil war in your mind going on. It's chaos. Je to jako kdyby se ve vaší mysli odehrávala civilní duchovní válka, kdy vyjdete sami proti sobě. Verse 8 says not only is he unstable, but the text says he's unstable in all of his or her ways. Je to muž nerozhodný, je to muž nestálý a je nestálý ve všem, co činí. So brothers and sisters, if you pray with doubting, it's going to affect every aspect of your life. A tak bratři, přátelé, sestry, pokud se modlíte s pochybnostmi, potom to ovlivní celý zbytek vašeho života. So what should you expect from God? Co byste tedy měli očekávat od Boha? Verse 7 tells you. Verš 7 nám to říká. Nothing. Naprosto nic. And so your prayer life, how you pray is very important. A tak to, jakým způsobem se modlíte, je velice důležité. Now in verses 9 through 11, James gives us an illustration. Ve verších 9 až 11 nám potom Jakub dává ilustraci, příklad. Okay, as Roderick reads this, try to think, what could James be saying through this? A tak jak budeme číst tyto verše, zkuste přemýšlet o tom, co nám Jakub chce tímto sdělit. Bratr v nízkém postavení, ať se chlubí ve svém povýšení a bohatý ve svém ponížení, protože pomine jako květ trávy. Vyjde slunce se svým žárem a vysuší trávu. Její květ opadne a krása jeho vzhledu zanikne. Tak i boháč uvadne v tom, co činí. So what type of people do we have here? We have rich, we have poor. Jaké lidi zde máme před sebou? Máme zde bohaté a máme zde chudé. Do they have a God-centered view of money? Mají tito lidé pohled na peníze, který by byl jakoby bohostředným pohledem na peníze, na finance? One person has no money, but his trust in God causes him to glory in his future. Máme zde jednoho člověka, který je bez peněz, který je chudákem, ale spoléhá se na Boha, má ten bohostředný záměr svého života a proto se raduje. The rich man realizes his money goes away like that. Na druhé straně je zde ten bohatý, který si uvědomuje, že jeden den peníze má, druhý den je nemá. So he can glory in his low position, knowing that he can trust God. A i on se může radovat Bohu, protože ví, že se může spolehnout na Hospodina. He wants us all to realize that look, life
It's not about material things. It's not about money. On chce, abychom si uvědomili, že život není o těch pozemských stacích, že život nejsou jenom peníze. It's about God. Ale že život je o Bohu. Look, everything can be taken away from you. Protože ve vašem životě vám můžou vzít i vaše poslední tričko. And so our hope, our joy, our satisfaction cannot be involved with those things. It cannot rest in those things. It has to rest in God. A tak naše radost, naše uspokojení, naše naděje nemůže být zaměřena na pozemské věci, protože ty jsou pomíjející. Naše radost, naše naděje, všechno to, kým jsme, musí být upnuto k samotnému Bohu. That's where you find peace and joy. It's in God. It's not in things. To je, kde nacházíme pokoj. To je, kde nacházíme radost v Bohu, ne ve věcech. And that's why you can have joy, all joy in the midst of trials, is because your joy is not 100% connected to the things of this life. Ultimate joy is found in the Lord. A to je, proč můžeme mít radost právě i uprostřed těžkostí a zkoušek, protože naše radost není 100% spojená a propojená s věcmi, které máme a které vlastníme a které jsou kolem nás. We're not citizens of this country, but the country to come. Nejsme občany této země, jsme občany království, které přichází, Božího království. This leads to our final point. A to samozřejmě vede k tomu našemu poslednímu čtvrtému bodu. The last way you are to respond to trials is consider eternity. Ta poslední věc, jakým způsobem máme reagovat na zkoušky a utrpení, je, máme zvážit věčnost, máme přemýšlet o věčnosti. Verse 12. Blahoslavený muž ve verši 12, který snáší zkoušku, neboť když se osvědčí, dostane věnec života, jež Pán zaslíbil těm, kdo ho milují. So blessed are you when you persevere under trials. A tak jste blahoslavenými, když procházíte zkouškami a těžkostmi. But as you look at this verse, what does it mean to be approved? Ale co znamená v tomto 12. verši, když se tam píše o tom, že budeme osvědčeni? Does that mean that in order to get to heaven that you have to go through some test and then be approved and then God might let you into heaven? Znamená to, že máme splnit nějaký test, že se ukážeme před nebeskou bránou a budeme vypisovat nějaký test a na základě toho zjistíme, jestli jsme osvědčení nebo neosvědčení a buď se dostaneme nebo nedostaneme. No, that's not what James is saying. To samozřejmě není, co Jakub říká. We know that the essence of the gospel is that we are saved by faith alone in Christ. My víme, že jádro evangelia je, že jsme znovu zrozeni, spaseni, zachráněni z milosti skrze víru pouze v tom, co Pán Ježíš Kristus udělal. Right, and so I think we need to think of this term approval in a different way. A tak já si myslím, že když přijde tady na to osvědčení, které zde je, tak my o něm potřebujeme přemýšlet trochu jiným způsobem. This word approval can also mean tried, like you try metals. Protože toto slovo osvědčí je stejné slovo, kterým se například osvědčuje železo. At the children's time, you showed us all pictures of what it means to try metal. Bratr Jup tady před kázáním ukazoval dětem ten obrázek toho, když se taví železo, jakým způsobem se odděluje to dobré od toho zlého. In the ancient world, metals were heated like gold, and in the heating process, the impurities come to the top. A taky v té době, ve které píše Jakub, tak se brali nejrůznější kovy, ty se zahřály, roztavily se a to dobré, ten čistý kov šel dolů, zatímco ty nečistoty vyplavaly nahoru. And then when the impurities come to the top, they're scraped off and the metal is reheated till the impurities come to the top, they're scraped off. Potom ten člověk, který pracoval s těmito kovy, přišel a ty nečistoty jakoby shrnul a vyhodil je, potom to žhavili a tavili ještě více a další nečistoty byly sejmuty. And so after the metal is tried over and over again, the final point comes when the metal worker can look into the metal itself and see his own reflection and he knows it has been purified. A tak po tomto velice náročném procesu toho tavení a přetavování a čištění a pročišťování, nakonec ten kov byl dostatečně čistý, byl dokonale čistý a když vystrl, tak ten kovář nebo ten zlatník se do něj mohl podívat a vidět svůj vlastní odraz, protože byl naprosto čistý.
You understand the point of the picture? Rozumíte tomuto přirovnání, které je zde zaznamenáno? James gives us so many pictures like this through his book. That's why it's such an awesome book. A Jakub nám dává jedno přirovnání za druhým skrze svůj dopis, a proto je to opravdu jedinečný dopis, který zde máme. So that as we go through our lives and go through trials in our lives, it is as if God is refining us, the impurities come to the top. A tak samozřejmě i my, tak jak procházíme naším životem, tak Bůh používá zkoušky k tomu, aby nás stavil, aby nás pročišťoval, aby ty nečistoty vyšly na povrch, aby byly schrábnuty, aby my jsme dorůstali do podoby Krista. And so what is the ultimate goal of the refining process? It is for us to reflect the image of the master. A co je tedy tím konečným, k čemu to všechno směřuje, je, aby my jsme byli čistými, abychom dokonale odráželi Boží charakter. So again, this is how we can have nothing but joy in the midst of trial, knowing that God is working through them to make us like His Son. A tak opět, to je ten důvod, proč my můžeme mít jedině radost uprostřed těžkostí a zkoušek, protože víme, že uprostřed zkoušek a těžkostí Bůh nás proměňuje do podoby svého milovaného Syna, Ježíše Krista. In the end? A co se děje potom na konci? Verse 12, the crown of life. Ve verši 12 vidíme, že těmto je dán věnec života. For whom? Komu je dán věnec života? What does verse 12 say? Co nám říká verš 12? For those that love him. Těm, kteří ho milují. So this shows us that trials is not just about our faith, it is about directly your love for God. Tak nám to ukazuje, že zkoušky nejsou pouze o naší víře, ale že zkoušky jsou také něčím, co buduje naši lásku vůči Hospodinu. So we look at this whole sermon today, you see that so much of it is focused on your love, your trust, your faith in God's working. A tak vidíme, že toto kázání, ten text, který máme dnešního rána před sebou, je opravdu mnoha způsoby zaměřen na naši lásku vůči Bohu, naši víru vůči Bohu, naše spolehnutí se na Hospodina. So trials are not trivial. Zkoušky nejsou něčím bezcenným. Suffering is not senseless. Utrpení není bezmyšlenkové, není bezvýznamné. God is working in your life. Trust him. Ale Bůh pracuje ve vašem životě a vy se na něj potřebujete spolehnout. Consider it all joy. Potřebuje to pokládat za velikou radost. Work for your sanctification. Usilujte o své posvěcení uprostřed vašich těžkostí. If you're not sure what God could be doing, pray with full faith. Pokud si nejste jistí, co Bůh dělá skrze utrpení, kterým procházíte, potom se modlete s vírou v to, že Bůh ví, co se děje. And in the midst of trial, consider eternity with him. A uprostřed těch vašich těžkostí pozemských přemýšlejte o věčnosti, kterou s ním budete trávit. So it is my prayer that all throughout your life, time and time again, you will come back to these four principles when you are going through difficulties. A tak já se modlím za to, aby každý jeden z vás, když budete ve svém životě procházet těžkostmi a utrpeními, abyste se vrátili zpět k těmto čtyřem principům, které jsou nám dány v Božím slově k tomu, aby nás pozbudili. Amen. Amen.